Čusec, frajeři, já jsem Michael, vítejte u dalšího videa. Dneska je to video z naší série, je to série z Minecraftu, pak to Edition, je to video v pořadí 20. Je to kulatý číslo. Moc vám děkuji za podporu. A jak jste si mohli všimnout, tak za mnou něco přibylo. Ale ono to tam bylo i předtím, ale teď je to tak trochu upravený. Je to ta farma, je to wheat farma, kterou jsme v minulém díle udělali. Doufám, že se vám ta wheat farma, jasně, chápu, doufám, že se vám ta wheat farma líbila. Pokud ano, dejte like. A co budeme dělat v dnešním díle? Náplní, ne, to nechci, ty vole, náplní dnešního díle bude dát si tam tu zasranou lištu. Náplní dnešního dílu bude jít tam někde do jehličnatého lesa a přivést si psa. Ochočit si psa, ano. Já to teda ještě podrobně ukážu, jak jsem to tam upravil. Doufám, že se vám to bude líbit. Pokud ano, dejte like, to jsem jednou říkal, ale řeknu to radši ještě jednou. Tady by byl chvíli 2 creeperové a ještě před natáčením jsem to tady dozasypával, ale bohužel jsem měl moc málo bloků a už se mi to prostě nechtělo dělat. Tady to takhle mám udělaný. Já jsem tu střechu dělal blbě, protože když šlápnu tady na tohle, tak přece je to moc nízký a cítím se tady tak blbě. Takže až budu mít krumpáč s silk touchem, doufám, že je to ono. Nebo cokoliv se silk touchem, tak prostě tady tohle rozdu a postavím tam normální skle ještě o jedno patro nahoru, ne patro, o jeden blok nahoru. Ale bohužel toho skla je tam hodně a to já bych rozbil hodně skla a to samozřejmě nechci. Jinak tady, když zatáhnu zapáčku, tak se mi to sklidí všechno. Tady mám krafťák, tady mám něco, kde musí být aspoň jedna motika, nějaký semínka. To by asi bylo všechno pro takový demetní vyprávění a já jsem se nepodíval, kde jsem natáčel. Takže jsem začal natáčet tak 10:55. Takže bych mohl skončit tak 10:30. Jo, to by odpověděl. Nebo 11:30 jsem dobil. Tady se přijde ještě pro nějaký jídlo, protože ty 2 chleby mi asi stačit nebudou. A odložím si tady shnilý maso. A co ještě? Jo, vezmu si kosti. A můžeme jít. Mně stačí asi takhle 2. A to vždycky musím vyhodit, aby jsem to rychle udělal. To je úplně na nic, ale samozřejmě je daleko lepší to mít na klasik, než to mít na debilní pocket. Jo, to jsem ještě chtěl udělat, no, na to teď staru. A jdem směrem tam nahory. Se ochočit psa. A trochu to dám rozkoumat. Já to mám asi moc nahlas, co? Jo, takhle to OK. Hej, kámo, nelaguj se Minecrafte. Please, nelaguj se. Tady si takhle krásně skáčeme. Jo, to jsem si myslel, vyskákal jsem tam úplně zbytečně. Aspoň, že jsem si neubral. No, do prdele. Jinak moje wheat farma funguje báječně. Nádhera, funguje báječně, super. Tady se takhle vyjdu nahoru.
nějaký pes? Kde je nějaký pes? A tam jsou jehličnatý stromy. Tak se tam zajdeme a doufám, že tam najdeme nějakýho psa, kterýho se ochočíme. Žádný pes tady není. To je na nic. Hele, malá kráva, napravo. Hej, on se to může hrozně. Chcípni, on mě zapálil ten parchant. Ale dost, nelaguj se, Minecrafte. Já ti dobře radím, nelaguj se. Tam to vypadá na nějaký větší les v uvozovkách. Si do lišty dám maso, nejdřív to na maso sežeru. Do prdele. Tady to je opravdu hodně zvláštní. To je opravdu lidi hodně zvláštní. Proč to tady tak to prdele je? Já tam... Ale tam je to lidi fakt hodně zvláštní. Čau, prase! Lidi, proč jsem si udělal barák na takovém skurveném místě? Hlavně, že jsem všude obklopený samobojemem. Jako vážně tady do prdele není žádný skurvený pes. Ten vesíd je lidi hodně zvláštní. Tam se někdy na loďce musíme podívat, lidi. A už se tam možná podívám i teď. To bych se musel nařídit nějaký stromy a to se nechce. Kráva, ale teda prostě domů myslím, takže si o tebe vezmu. Dal jsem kůži. Kráva, neděláme nic. Tak kráva jedna blbá. Ty mi už něco dát musíš, krávo. Kámo, Minecrafte, Hej lidi, vidíte to, jak se to skurveně laguje? Lidi, to není normální, ty vole. A já za chvíli uvidím úplný hovno. A vy taky. Hej, nelaguj se! Já ti to říkám.
Za chvíli se to tady začne hemždit creeperama. Prostě ty vole. Zombíkama. Cípni prase! A už po mě něco střílí. Creeper! No tak se zbouchnul. Já musím domů, lidi. Já nepřežiju. Jedno jasný, že dneska nepřežiju. Já na to vůbec nevidím. Vůbec na to nevidím, lidi. Lidi, proč to do prdele nejde? Nebo ne, ono to jde, ale proč je taková tma? Proč v noci je taková tma? Proč, bože? Saru na to. Už jsem se bál, že zahynu. Ale klidně se to ještě může stát. Klidně se přede mnou může spawnout creeper a zabít mě. No tak a co by se stalo? Kostia. Bye, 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 bye. To prdele, tak tady se bojí nevyhnu. Cíp! Ne. Já jdu. Mě jako hovno ubírá, ale i tak mě může zabít. Regeneruj se! V pohodě, tenhle debil je v klidu. Meč, ten mě zabije na jednu ránu. V tomto případě. Lidi, já si asi vezmu jednu postel. Díky bože, díky. Do domu. Konečně. Jak jsem to zvládl, lidi. Au, do piči. Si dáme hlínu. Vezmeme si víte a uděláme si chleby.
už za chvíli budu mít půl steku kravýho masa. Jak dlouho už natáčím? 20 minut můžu natáčet. Víte co lidi, já si jdu vzít jednu postel a jdu to teda najít. Úplně jak v Bed Wars, to ničení postele. Jo lidi, pokud byste věděli, jak hrát na Minecraftu Packet Edition minihry, já to teda vím, jak hrát minihry, ale nevím, jak hrát třeba UHCera nebo Egg Wars nebo další superhry. Minihry. Lidi, dávám dobrou radu. Nevěřte tomu, co já říkám. Jo, jinak lidi, za kamerou jsem našel spawner. Nažerem se, ať nemáme hlad. Já bych se v reálu tak měl nažerat. Ten spawner by měl být tímto směrem, ale nevím to jistě. Jo, tady vím, jak jsem si dělal cestu. Jo, bylo to u téhle vesnice. Nebylo to tím směrem, kterým jdu, ale chci si zabít to prase zasraný. A tady někde to ve skále bylo. Jo, tam to bylo. A je osvícený, takže... To bylo tak, že jsem vešel do kejvky a hned po levé straně. Jako v prvním díle, ale nebyl to tam samý, byl to jiný. Že by tady... Já kdybych tam spadl... pavouk, jsem mrtvej lidi. Obětují palbu. Už tam není? Není. Žer. A do piče.
jsem na pokraji smrti. Nemám zbroj, jsem mrtvej. Do prdele! Teď si sebou vezmu torčka a jdu tam lidi. Máš skeleton, skurvený skeleton, vole. Možná tam bude spawner na skeletonu. To by bylo super, kdyby tam byl spawner na skeletonu. A proto se vezmu všechny mé torčky. A jdu tam. Jdu tam, neohlížím na životy. Hej, ty vole, doufám, že to budou na věci. Zase ta samá cesta, Michael. Hej, Minecrafte, prosím, nalaguj se. Prosím, nalaguj se, Minecrafte. Vygeneruju se a tam. Možná se smím na Iron. Jdu tam! Pomstili jsme se. Kdyby tady lidi byl ještě jeden spawner, bylo by to úplně hustý. Proč tady tolik těch skeletů? Nic. A přichází noc, jdu se spát. Do prdele.
Dneska to bude ještě zajímavý. Tak se dívejte. To byla voda. A jdem si vzít. Co si jdem vzít? Jo, jdem si mít spawner. Jako já ten spawner mám nalezený, ale trochu jsem ho ztratil. Vím, že jsem byl blízko vesnice, což teď jsem. Na to ještě tady. No, ale tady to není. Je to někde tady, lidi. Je to někde tady. Jiná možnost není. Tady je tolik toho uhlí. Já mám poslední krumpáč u sebe. No, tady to není. O! Tady to musí být. Musí tady někde být ten zasranej spawner. Tady ten díl na hledání nalezeného spawneru. Hej, kam jsem zase skočil tohle? No ještě. Možnou chvíli můžu natáčet. Co, malý zombie villager? To jsem nechtěl. Dneska ještě možná natočím nějaký minihry. To je možná přijít vám, ale prdel. To byla sranda. Hned jsem se pobavil. O? Jo. To je dobrý spawner, lidi. Jednička. Lidi, už teď tady to někde je.
do prdele. Hej, proč? Proč? Tady nikde ten spawner není. Já vím, že tady někde je, ale... Teď co lidi, já za kamerou najdu prostě. Budu se s tím teď srát. Možná, že mě viníte, že hodně věcí dělám za kamerou. Pokud je to tak, tak ty aj méně té věci budu dělat ve videu. Pokud je to tak, tak mi to prosím... Tak mi to prosím vás napište do komentářů videa. Ano? Ano? Jo, děkuji. Děkuji. Děkuji za radu. Ano, děkuji. Děkuji. Mnohokrát. Lidi, já se pokusím, aby jsme v příštím díle dělali enchant. Doufám, že nám to vyjde. Já si nafarmím hodně kráv a potom ve videu zabiju, udělám se knížky a enchant. Udělám se knížky, potom knihovny. Hele lidi, nejdřív si udělám papíry, potom si udělám knížky, potom si udělám knihovny, potom si udělám enchant, potom si udělám agilku a potom si udělám crafting table, aby jsem to mohl položit. Ano lidi, spokojení, děkuji. Ještě máme čas na rozstřídění věcí. Víte co lidi, já si ještě udělám flareonový brnění. A to nevím, kolik potřebuji ironu, takže se vezmu takhle stak. Tak. Teď si uděláme chestplate, ten se dělá, doufám, takhle. Ne, přesně naopak. Takhle, teď si uděláme boty. To se dělají. Lidi, omlouvám se, že to moc neumím, ale se dělají takhle. Tak si uděláme helmu a boty. Tak lidi, mám to. Tímto máme oficiálně 4. full ironové brnění. Ale druhé ironové brnění, co jsem si udělal ve videu. Ještě se rozstřídíme věci. Už mám hodně kostí, 41. To si dám do armoru, protože to vlastně je armor, ale ne na lidi, ale na koně. Tak.
Proč všude v pecích nacházím ty skurvený briky? Sezóna briků, že ty vole za mnou. Máme si tady jedno masíčko. Tímto mám oficiálně víc než půl staku masa. Kravýho masa. Krávu bych si dal. Já samozřejmě si dělám srandu, ale jako kravý maso je docela dobrý lidi. To určitě někdy ochutnejte. Je teda osobně nejvíc chutná králičí maso, ale nevím, jak jsme se dostali z skurvených briků po nejlepší maso. To fakt nevím, lidi. Ale já mám hrozně malý level. Takže ještě za kamerou nafarmím trochu levelu. Trochu, spíš hodně. Teď uklidím irony, jemu se dám opíct. Ty vole lidi, podívejte se na to maso, já jsem vrah zvířat. To je hrozný. Armor. Jo, ale ještě se podíváme, jak roste naše pšenička, naše wheat. Jak to řekla anglicky. Vezmeme si nějaký maso a jdeme. Ještě se odložíme torčky. Cestou, cestou. Dělají zprátě, cestou. Hej, proč mi začal hořet tomu? Já nejsem žádný dobrý farmář, ani v reálu, ani v Minecraftu. A myslím si, že už je čas na to, aby to bylo hotové. Tak jsem se splet. Jdem končit toto video, lidi. Hej, ale to se laguje jak prase. Ne, počkejte. Ne. A ještě ne. Ještě jednou ne. Lidi, tohle bude na dlouho. Takže začnu mluvit už teď. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám líbí tato série nebo celá mé video tvorba, dejte odběr, komentář, cokoliv, za všechno budu moc rád. A děkuji vám za podporu, je to opravdu úžasné. Jo, lidi, já se loučím a čusec. Frajeři.